dalšího videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu. Dneska tady máme další díl z mapy Rising City a jak si můžete všimnout momentálně teďko tady stojím před takovýma těma cápkama, co prodávají tady emeraldy za nějaký ty lodging keye, ty klíče podělaný, tady mám to cápka. My v podstatě si musíme nakoupit tyhle ty logging keye, aby jsme teda mohli si potom teda upgradeovat zase další ten barák, to je ten první barák, jak jsme právě minule chtěli. Takže to rovnou hned na začátek uděláme raz, dva a tři, právě všechny ty tři právě bychom měli potřebovat na to, aby jsme teda se mohli konečně dostat nějak dál, takže jsem na to hodně zvědavej. OK, portneme se rychle do města. No a samozřejmě lidi, pokud tu sérii nějak jako pusnus neznáte, tak tady sérii prostě jednoduše stavíme svoje vlastní město, nebo rekonstruujeme ho, protože tady bylo obří zemětřesení. Takže asi tak, abyste tak plus minus viděli, nebo věděli, a když tak se můžete kouknout na minulý dva díly, který už jsem vydával právě z této série, nebo z té mapy. Nicméně, my jsme se teda vrátili zase zpátky do města, tady si teda konečně upgradeujeme zase barák, protože si tady ten upgradeujeme, protože to je úplně první barák, co tady jakoby je, tady u tohohle Jeffa, čuskámo, a u něj si musíme vyměnit tady tohleto za jeden klíč, tadyhle ten. Potom tady koukám, že ještě bude pětka, bože. Potřebujeme potom jít do miningu, takže dneska půjdeme konečně do nové části, kde do těch dolů, kde v podstatě budeme teda dolovat. Jsem celkem zvědavý na ty ceny celkově tam, jak to vůbec celkově jako tam bude chodit, protože u těch cápků, co tady mají právě to dřevo a podobně, co prodávají za to dřevo, tak to je sakra nevýhodný, takže asi tak. Nicméně, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude samozřejmě klasicky prostě 800 likeů, protože to videjko bude to vážně úžasný. No a jdeme se do toho pořádně vrhnout, jdeme samozřejmě zase upgradeovat tady náš barák. Paráda! Tak. OK, hezky se to upgradeuje, musím říct, ty kráso. Here's thing for... Ježišmarja, nepotřebuji nějaký tady informace ohledně tebe. Hele, koukám, že se to celkově docela hezky tady udělalo. OK, hezky se to začíná tady takhle krásně stavět. Musím říct, že se mi to začíná líbit. Paráda, hezký baráček, ale musel jsem, no takhle, myslel jsem si, že to bude daleko větší hned po tom upgradeu, co teďko máme, co jsme tam teďko udělali, ale bohužel asi ne. Nicméně, já si teď teda přehodím věci, železný meč budu mít tady, protože na 100% v těch dolech určitě budou mobové, co si tak nějak plus minus myslím, no a my jdeme teda do nové části konečně. Kámo, co? OK. Jak nás to prostě takhle hodil dolů a jsme dole. Ne, já nechci nahoru, kámo, ne, zapomeň, já nejdu nahoru. Dobrý, jsme teda dole. A jsme teda v dolech, anebo se do těch dolů ještě musíme nějak dostat, počkej. Tohle to přímo asi doly nejsou teda, jak tak koukám. Tady máme nějakýho Jacoba, který teda vyměňuje irony za emeraldy. To je docela fajn. A za jeden emerald mi dá nějaký asi bodky nebo takhle, jo takhle, počkej, nejdřív musíme teda koul, jasně, vyměňovat budeme koul nejdřív, co tady máme, nějaký knihy, blablabla, to je jak záchod, to tam asi jako moc nechci, já se schválně ještě kouknu, jestli tady náhodou nemáme nějakou, počkej, proč je tady ten portál, kam to vede? Now enter the quarry, please wear a hard hat all time, you can trade for tools and keys. Jasně, takže pozor, tohle to je teprve pořádná, to pořádný místo, kde v podstatě my můžeme momentálně teďko tady minovat jak svým, takže jdeme teda minovat, bude sranda, tady máme docela i dost dřeva, takže to si rovnou vezmeme, z čeho si můžeme udělat i krumpáče a podobně, což je super, a tady mi teda ukažte, jak se to tady vyměňuje, takže pozor, hele, máme tady lazurit, máme tady uhlí, železní ingoty, tady tohohle Stevena si můžeme koupit nějaký mining upgradey. Mining? Kamo? Co to? Jo, pozor, ty tady ta svině! Co to tady lítá, boha? Tak počkej, tak to zabijem. Tohle to, je ten fantom, ne? To je nějaká ta novinka, ne? No, membrana z fantoma. Někrásno, tak to jsou se jak svin. No dobrý, tady potřebujeme teda ten mining key, teda ten potřebujeme teda 16 těch emeraldů. A co mi dáte, nebo za kolik dostanu teda emerald, tady za 16 uhlí jeden emerald? Hej, to si děláte ze mě legraci, ne? Za 16 uhlí, jo, počkej, tak to je docela dost, ale ne?
No, to se na to celkem zvědavej. No, uvidíme, jak to dopadne, lidi. Doufám, že to nebude něco podobného jak minule, ty kráso. Entering mining zone, ok, dobrý den. Mining upgrade, jasně, já tam musím použít ten mining upgrade nejdřív, ten zdarma, co jsme tady na začátek měli. Aby se mi to tam vůbec teda jako vygenerovalo, víte co. Tak, šup, hoď to tam, paráda. A už se to tady krásně mění, ooo. Počkej, a teď mi řekni, že tohoto celé já si můžu vymajnovat, evidentně asi jo. To je celkem zajímavý, tyhle ty věci se mi, jo, daj se mi. To je jenom endstone, že jo, to jsou enderitové cihly, aha, to jsou přímo cihličky. Dobře, k čemu mi budou sakra ty cihly, to teda jako vůbec nevím, ale já si je potřebuji jenom do uhlí teďko nabrat. Že, what? Kámo, ok. Nečekal jsem, že takhle vevnitř bude něco takhle obřího. To je hustý, to se mi celkem líbí, jak to takhle je udělaný, ale teda, nechci říkat, moc jako to není dobrý pro to, abych tady jako potom něco vykopal. Potřebujeme minimálně aspoň kamenej krumpáč. Nevím, kdo mám sakra sebrat. Hele, poslední, krásně nám to vyšlo, máme 16, takže jdeme rovnou tam. Tam koukám, zase jsou nějaký ty, lamy, hej. Jak tam pochodujou. Počkej, já se možná kouknu, jestli jsem si něco nedával do ender chestky, nedával jsem si do nic, což je škoda. Ok, takže hele, jdeme teda vyměňovat. Takže, jo, koukám, že za 3 emeraldy já si můžu koupit kamenej krumpáč, což už je možná dobrý deal. Myslím si, nebo za 12 si můžu koupit tady železnej. No, no, ok, počkej, takhle, já si tady vezmu emerald, paráda, fuck jeden emerald, i když tady počkej, já mu to, yes, tak takhle se to dobře ochcává, dobrý, lidi, parádně jsem mu to ochcal, takže jo, vezmeme tady tento lapis lazuli, lapis na zuby, jak se většinou říká, že jo, a vyměníme to tečky dej za tyhle ty věci, to vůbec prostě nepotřebuju, protože to mám v ruce, že jo. Dobrý, jo, toto taky vezmem, díky, tohoto si vezmem přesně, prostě seberem to co nejvíc a potom to teda dáme prodat, mám teďku toho 39, tak já doufám, že to bude lepší než to s tou uhlí. I redstone tady koukám, že můžeme prodávat, to bude taky super podle mě, hele, schválně, vykopej to všechno, uvidíme, kolik z toho dostaneme, já potřebuji 4 podělaný klíče, takže potřebujeme fakt hodně emeraldů, bude to hodně na prd, ale... Hol, co se dá dělat, jako já prostě potřebuji udělat ten barák a jako takhle, myslel jsem si, že ten barák doděláme dneska, ale asi evidentně ho dneska nedoděláme, mám takový blbej dojem, jako hol, co se dá jako dělat a jako uvidíme, no, jestli vůbec třeba budeme dodělávat celou tu sérii, protože to bychom tady měli asi minimálně 100 dílů, jo, takže uděláme spíš asi nějaký baráky celkově, si myslím. A pak to asi ukončíme, protože hej, to by tato série fakt byla nekonečná a to já zase jako nechci, že jo. Hele, ale už máme teda 64 ruditu, nebo redstoneu, budeme říkat redstoneu, ruditu je takový divný, když řeknete. Takový to, tak co, už máš redstone? Ne, ale mám rudit. Jo, paráda. No, ještě můžeme jít nahoru. Takže ještě vylezem nahoru. Hele, čestka. Kamenej krupáč, to jsem ani nevěděl, sekerku tu si určitě vezmeme, tu si vyměníme třeba za ty vejce a lopatu tu si vezmu taky, takže takhle paráda, tak super, to se určitě bude jako hodit, ty věci, co jsme tady teďko takhle měli, takže paráda, tohle se já teďko tady vykopu a půjdeme to teda směnit, jo, půjdeme to teda směnit za ty emeraldy, uvidíme, kolik dostaneme emeraldů. Jsem to celkem jako zvědavej, doufám, že jako dost těch emeraldů budeme mít, ty kráso. Takže asi tak, takže počkej, tohoto vykopeš ti tamhle v dálce. To bude víc jak 16 těch koulů, hej. To bude možná daleko víc, si myslím. No, uvidíme. Tak, paráda, hele, kolik mám teda koulů? 37, dobře. A jdeme teda tudy, jdeme to tam teda teďko udělat. A zároveň tam hodíme asi mining reset zase, uděláme si tam nový věci, aby jsme je mohli zase minovat. Takže hele, kolik se to dostaneme? Za 16 těch lazuritů získám 3 smaragdy to, a za 32 získám 7. Hej, tak to je jaký deal, ty kráso, tak to je hodně dobrý. To se mi líbí. A za 32 dostanu 4? Hej kámo, to je ještě lepší. To jsou dobrý díly mi přijde, ty kráso, to mi přijde hodně dobrý. Hele, tady mám teda pec, takže já tam rovnou do ní vlezu a dáme tam teda i tu železnou rudu, dáme tam to dřevěný uhlí, protože normální uhlí, ono mi to tady jako nějak, to nepotřebujeme, tohoto dřevěný, že jo. Takže počkej, tohle, koupíme si jeden ten upgrade,
Takže šup. A zbytek emeraldu si samozřejmě zase necháme. Takže upgrade, šup tam s tím. A jdeme to zase tady krásně vymajnovat. Uvidíme, co se nám teďkou tentokrát udělá. Tentokrát to není vajíčko, jako to bylo předtím, ale je to teďko úplně totálně něco jinýho. Dobře, takže dostaneme se pomalu dovnitř, zase doufám, že vevnitř zase něco bude. Schválně, jsem celkem to zvědavý, jestli tam něco bude, ale hlavně teda, musím říct, že teda je to docela dobrý deal, když tam teda vykopáte docela dost toho lazulitu, plus teda dost toho, počkej, ale redstone tam nebyl, co? Něčko napadá, redstone tam nebyl vůbec, předpokládám. Hele, vůbec nevím, co na to budeme muset ještě kouknout, ty kráso. Na to se budeme muset podívat, jestli tam ten redstone byl, já jsem se toho vůbec nevšiml. A docela dost mě to teďko štve, že tam teda nebyl, protože já jsem se tady s tím mordoval, abych měl všechny redstone a teďko nemám nic. Boha. Ok, hele, ber to tady všechno, díky moc. Koukneme se teda dál, co tady vůbec máme. Ó, kámo, cože, diamanty, počkej. No tak to já beru, kámo, beru si diamanty, diamanten, dobré. To se určitě kouknem, za kolik, nebo jako za co se mění právě ty diamanty, to by mě hodně zajímalo. Protože jestli za diamanty dostaneme jako nějakou pecku, tak by to bylo hodně dobrý. Tamhle tehoře už mi zase redstone, ty kráso. Že tady budu muset nějak víc jako projíždět, protože koukám, že tady třeba ten diamant byl úplně totálně schovaný. Je možný, že byl i v tom minulém upgradeu, jenom já jsem si ho demen nevšimnul, že jo. To jako, jestli to tak bylo, tak to je pěkně na prd, že jo. To se mi jako vůbec nelíbí, počkej, vezmi toho, to ještě díky, tady, ale furt to tady je, hej. Já to prostě musím sebrat všechno. Dej mi to, ještě tam bude něco? Ne, už tam nic jiného není, hele, tady mám další věci, to určitě vezmi, redstone ještě nahoře, dobře, koukám, že i iron je nahoře, iron je nahoře, ne, já jsem řekl iron, nevím, co sakra znamená iron v mé češtině. Ok, vezmeme si pískovec do hajzlu, dobré, to taky jsem si vzal, super, pokračujeme teda dál, hele, co tady máme dále, tady máme čestku zase, ano, mám tady zase nástroje, který teda už teď komuté nepotřebuju. Díky, za chviličku se budou hodit, protože, no, moc se to hodit nebude, protože já stejně budu potřebovat ironové věci. Dobrý, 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 dobrý. To potom samozřejmě se necháme, necháme to vypéct, aby to bylo hezky. Byl připravený na výměnu, hej. Ne na výměnu manželek, to ne. Ale prostě výměnu na směnárnu, hej. Dobrý, lapy jsem si vzal. Nahoře zase mám koul, tak já se kolik toho koulu tady je. Tentokrát to koulu je tady strašně moc a já si myslím, že zas tak. Toho koulu dostaneme rozhodně úplně daleko víc ještě než předtím, ty kráso. A o to se klidně vsadím, hej, ty kráso. Počkej, už mám vztah, ty kráso. Nice. No a já se teďka jako koukám, jakože asi mám tady jako vykopaný úplně všechno. Jenom teda jako nevím, jestli úplně všechno, protože křičte na to, jo. Tady už třeba jako konec a já, a počkej, lapis ještě tady je, nice, to beru. To si nenechám ujít, ty kráso, jen tak úplně náhodou jsem se teďko všimnul, ty kráso, počkej, lapis, co jsme měli, semínka, dáme do háje, ok, tak dobrý, lapis máme teda nějaký, dobrý, abych teda asi šel pryč, takže půjdeme nová tady tudy, jenom se kouknu, přemýšlím, že tady asi jakoby nic nebude, ne? Vypadá to, že ne, dobrý, tak hele, dejme teda tady tudy, jdeme to teda schválně vyměnit. Jsem hodně zvědavý, kolik to teda z toho dostaneme, jo? Maky si teďko kejchle, jenom pro info. Dobrý, takže v pohodě a já to teda tady hodím do tohohle, ok? Šup. A železná ruda, paráda. To bysme měli. Co máme tady? Maxe. Dobře, takže halečky, diamant za 32. To je docela dobrý, jen se kouknu na ty diamanty. Jo, dobře, a diamanty tam nejsou žádný. Hele, počkej, diamant. Ok. 52 emeraldů. To je hodně dobrý. To je hodně dobrý. Nice. Ok. Koukám, že za ten rudy tady teda nemám vůbec. Což je teda pěkně na prd. Nevím, proč tam teda jako ten rudy teda celkově spou. Ale tohoto teda můžu taky vyměnit, ty kráso. Ok. A tohoto taky. Takže ok, mám teda stack a 10 smaragdů, což je hodně. Abych se přiznal, to mě teda přijde docela dost. Takže já si ten mining key teda vyměním. Potřebujeme teda 4. Takže si koupíme ty 4, paráda. A za jeden ještě si koupím tady ten upgrade, protože to se krásně vyplatí, ty krása. Šup. A mě se to teďko resetuje. Takže jak to bude vypadat?
OK, další vajco. Dobře, takže vlezeme teďko zpátky a vylezeme tím portálem tady. Ukáž. Woo! Hej, to bylo parádní, abych se přiznal. To se mi líbilo. No a hodíme to samozřejmě tenhle ten upgrade zase do tohohle prvního baráčku. Do toho, no v podstatě do tohohle baráčku. Iž, ne, a to musíme najít tady tomu cápkovi. Získám další klíč. A šup tam s ním. Ukáže, jak ten barák bude vypadat teďko, ty krásy. Zatím teda nevidím žádnou změnu. Možná se něco vevnitř děje? Hej, vůbec nevím, co se tam sakra jako dělo. No, možná tady někde vepředu se něco, tohle se tady možná postavilo, nebo já nevím. Ale vůbec teda jako, abych se přiznal, tak nevím, co se tady sakra udělalo. Ale, pozor na to! 5 farming klíčů a budeme moc mít 5. klíč. A to je poslední klíč tady pro tohle ten barák, prostě jednoduše. Takže... OK, počkej, vlezeme teda jen dovnitř, jsem se celkem zvědavý. Jo, trošku se tady vylepšil, takže moc to vylepšilovalo vevnitř. Chápu. Jsem celkem zvědavý, jestli se teda v tom baráku něco jako potom změní. Tím mám na mysli, jako jestli ten barák se stane jako nějakou součástí toho města, že v něm budeme třeba moci něco nakupovat. Hele, vůbec jako nevím. Vůbec nevím, ale jsem o to hodně zvědavej a dozvíme se to teda až příště. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to like. My se uvidíme zase někdy příště u něčeho jiného nebo u nějakého dalšího dílu z tohohle světý mapy. A asi tak, uvidíme se zatím. Čus!